Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel. Ne, teď poslouchej dobře. Autostučně jede, už to má grády. Tak čustývci, je tady další video. Opět tady máme další Craftyho autotest. Do dnešního videa jsem dostal zapůjčený vozidlo. Je to první auto od vás, od fanoušku. Říkal jsem si, že by to chtělo něco takového zajímavého, něco, co tady ještě nebylo. Dostal jsem nabídku na zapůjčení tady Nissanu Patrol. Neměl jsem ve videu třeba nějakého ještě sportáka, ale myslím si, že k tomu se taky dostanem. Chodíme od vás dost nabídek, ale jakoby nechci to nějak uspěchávat, prostě chci ty videa dělat tak nějak pořád jakoby stejně dlouhý, stejně kvalitní a stejně obsáhlý, takže nechci prostě dělat nějaký 5-minutový video o tom, že jo, tady jsem dostal zapůjčený auto a prostě svezu se tady s ním před barákem. Takže opět jsem si našel nějaké informace, chtěl bych vám o tom říct co nejvíc a sdělit vám takovej jako nejvíc požitek z toho auta, abyste to měli tak nějak, jako jak se říká, z první ruky. Takže jak už to tak tradičně bejvá, nejdřív si povíme něco o historii toho auta nebo nějaký technický údaje a tyhle ty věci, potom se koukneme na ten exteriér, na interiér, motor a tak dále. Jedná se teda o Nissan Patrol generaci Y60, měl by to být rok tuším 1989, teda teďka nevím úplně přesně, ale je to celkem jedno. Je to řadový šestiválec turbodiesel o objemu 2,8 litru, akorát že výkonu úctyhodných 85 kW, což teda nebude úplně výkonu na rozdávání, očekávám, že jako po rovince to pojede asi stejně jako ten Sparkinson, ale na druhou stranu aspoň díky tomu, že tam je turbo a má to ten objem, tak to má krouťák 235 Nm, což teda už je docela dobrý, do toho terénu to je určitě potřeba. Na druhou stranu díky své váze, která je někde kolem 1750 kg, u těch dalších verzí to je i přes 2 tuny, takže to je docela úctyhodná hmotnost, tak se dostáváme se zrychlením na nějakých 19 vteřin, takže v praxi si myslím v reálu, že jako těch 20 vteřin z 0 na 100 tam klidně být může a maximální rychlost je někde kolem 150, ale jelikož to má jenom 5 kvalt, tak pak už si jako myslíte, že ten motor asi vyskočí z kapoty, takže to asi testovat nebudem. Já jsem to teda neskoušel, jsem s tím autem prakticky ještě pořádně nejel, já jsem ho tady takhle dostal přistavený, tak jsem se tady s ním akorát takhle couvnul do lesa a tu jízdu fakt jako teprve si vyzkouším, jo. Co jsem ale koukal na ty recenze, tak týpci psali, že jako cestovní rychlost je tak asi do těch 110, to je takový jako limitní a potom jako víc to auto jede, ale prostě trápíte ten motor, což asi nechcete, protože zrovna tehle motor, říkalo se o něm, že je jeden z těch nejméně spolehlivých, co se do toho auta dával, protože u něj praskaly hlavy, no a určitě asi nechcete to tavit někde po dálnici 20 minut v 5000 otáčkách, jenom kvůli tomu, abyste jeli 140 a praskla vám někde hlava. Takže to si myslím, že za to nestojí. Tohleto vozidlo je v konfiguraci S2TVB, což znamená, že má krátký rozvor, to vidíme, je to jenom 3 dveřák, pak se dělali verze s delším rozvorem a ten měl teda jedny dveře navíc. Každopádně do terénu tohle auto je určitě lepší, protože prostě přes nějaký převisy a takhle se vám tohle přehoupne líp, než ta dlouhá verze, která se vám zasekne na břiše a pak po srandě. Co se týče stupňů výbavy, to si teda nepamatuju, takže vám to tady povím. Dělal se ve verzi DX, RX, ST a TI, přičemž DX byla jakoby ta nejvíc socka verze a TI byla ta nejlepší verze. Ta DX neměla, myslím, ani elektrické ovládání oken a potom to TI tam měla i klimatizaci a všechny další věci, takže to už bylo jakoby auto celkem dost na úrovni. Nutný teda je říct, že takhle to auto, když bylo nový, tak stálo někde přes 2 miliony, jo, takže nebyla to žádná levná sranda pro někoho na nějakou horskou chatu, ale prostě bylo to fakt docela jako auto drahý. Drahý věci jsou. Když se Patrol začal vyrábět někde od roku 1950, tak se řadil mezi středně velký offroady, neboli midsize offroad. Potom teda už se přehoup do té kategorie full size offroad. Když se na to jakoby kouknete, postavili byste to vedle nějakého auta, tak byste si řekli, že to auto není zas tak velký, ale prostě jako v těch offroadech se řadí mezi ty full size kary. První generace, teda generace 60, vznikla někde v roce 1951 a bylo to pro účely armády, to auto vypadalo zhruba stejně jako Jeep Willys, tady máte fotku, ta se vyráběla od roku 59 tuším a ta nebyla nějak extra moc pozměněná. Tato generace
druhá se vyráběla až do roku 1990 v Indii jako Mahindra, takže opravdu v té nezměněné podobě se to auto furt dělalo pro potřeby armády. Potom se dělala generace 160, 260, pak byla Y60, to je tahleta, pak byla Y61, to je jakoby to samý, ale zakulacený, akorát teda už má jiný motory a tyhle ty věci. A dneska se dělá generace Y62. Tahle generace Y60 už začala používat jakoby nový podvozek, kdežto ta 260, ta by měla mít jiný podvozek. A mělo to být spojení toho nejlepšího, jako nejlepších offroadových vlastností a zároveň nějakého komfortu a prostě, aby to auto bylo použitelné i pro nějaký běžný lidi. Na autě jsou nějaký decentní úpravy, jinak to auto není nějak extra jako potuněný. Vidíme třeba, že je tam šnorchl, aby to auto se mohlo brodit pořádnou vodou. K tomu si třeba něco povíme a jinak to auto je celkem sériový, nějaký věci tam jsou třeba vykuchaný, to si všechno ukážem. Takže tohle asi všechno, co se týče těch technických dat výroby a těchto věcí, a přejdeme asi na ten exteriér. Jinak auto jsem teda dostal zapůjčený od kluků z kanálu Offroad Rebels, takže pokud byste chtěli vidět nějaký záběry, jak tam krosejí s tímhle autem, anebo ještě s Ladou Nivou, kterou mají, a nebo tam dělají nějaký úpravy, tak se můžete kouknout na videa, odkaz máte v popisku. Tak teď už teda přejdeme na ten exteriér vozidla, takže když se na to podíváme takhle, tak vypadá to, já nevím, jak nějaký armádní vozidlo, nebo prostě jako neřekli byste si, že je to takovej nějaký městský design, který prostě by odpovídal nějakým trendům. Je to prostě opravdu čistě offroadový auto. Co se týče karoserie, je to teda offroad, možná by se dalo říct SUV, ale spíš teda offroad. Je to třídveřový terénní automobil a má černou barvu skutečně. To je asi všechno k této specifikaci, akorát teda byla tam ještě jedna řada sedaček a ta už tam teďka není, takže auto je dvoumístný, vzhledem k tomu, jak je velký, tak je teda jenom dvoumístný. Ale potom, až vám ukážu ten interiér, tak ono jakoby si uvědomíte, že to auto není až tak velký, spíš má jakoby hodně velký ten čumák a ten zadek je takový zkrácený. Auto teda na první pohled působí takovým robustním a brutálním dojmem, když se kouknem na ty rozšířený lemy nebo prostě ty hranatý tvary, tak jako asi to není úplně auto, který by se chtěli potkat někde o půlnoci bez světel a někde jako ve opuštěném lese, asi byste z toho měli docela respekt. Takže když se zaměříme na ten předek, já tady úplně nevím, jako, jestli tohle tady na tom jakoby nemám co hodnotit, nemůžu tady prostě říct, že já nevím, nějaký tvary k sobě nepasují, to auto je prostě celý hranatý, takže jako celý tak nějak jako k sobě pasuje. No, když se koukneme třeba na tohle, na ten blinker, vidíme, že je přidělaný tady normálně šroubama zvenku, což jsem naposledy viděl asi u Škodovky. A tam to člověk tak nějak bral, protože prostě to byla Škodovka, že jo. Každopádně dneska by si tohle to nikdo nedovolil takhle udělat šrouby zvenku. Možná u nějaký dodávky jsem to viděl na zadním světle. Naposledy to možná mělo Ducato nějaký. Ale tady je prostě vidět, že to auto má fakt svoje použití v terénu a díky tomu prostě tohle všechno vypadá tak, jak vypadá. Charakteristická pro tohle auto je určitě ta velká přední mřížka a tenhle ten brutální nárazník. Teď nevím, jestli to je železo nebo jestli to je hliník, ale do terénu bych hliník nepředpokládal. Dál třeba kapota, ta je prostě docela jako enormně obrovská. Když se podíváte na předchozí video o tom spárkoji, co jsem dělal, tak ta kapota tam byla snad no, víc než poloviční prostě. Ta byla snad, já nevím, třetinová. Jinak tady máte takhle znak, tohle teda nevím, jestli mají úplně všechny patroly, ale takovej jako po vzoru, já nevím, třeba Cadillacu nebo tak. Každý Nissan tohle nemá, to je jasný. A tady byla přidělaná kamera, to poznám. Auto teda nemá asi vepředu mlhovky, předpokládám, protože tyhle světla to jsou normálně jenom jako hlavní světla, takže potkávací a dálkový. A žádný další světla tady nevidím. Tady by se jich dala rád kupa jako před tu přední mřížku, anebo třeba nahoru. Každopádně tohle má fakt jenom tyhle ty světla. Co říkal sám majitel, tak v noci jako to nesvítí nějak extra. Sice ty světla jsou kulatý, ale prostě nejsou úplně až tak extrémně velký, takže jako na to, jak to auto je velký, tak jako nesvítí úplně brutálně. K tomu předku bych řekl asi ještě jediný. Dneska nevím, jak by tohle to prošlo přes nějaký normy Evropské unie o ochraně chodců, protože jako když tady takhle k tomu přijdu, takhle by mě to jako mělo srazit na přechodě, tak jako si dám akorát tak hlavou pěkně do kapoty. Mě to ještě ve finále přejelo, takže
nevím úplně, jak tyhle ty auta dneska procházejí, ale takovýhle ostrý hrany to už se dneska fakt prostě nedělá. Co se týče všech patrolů jakoby obecně, tak mně přijde, že vždycky měli o několik let zastaralý design. A to když se kouknete i na ty generace, tak oni jakoby se vyrábějí hodně dlouho, takže prostě tohle auto se dělalo někde do roku, teď to tady mám někde napsaný, do roku asi 97 by se mělo dělat, jo. Což prostě, když se kouknete na auta, které jezdili v roce 97, ať už prostě to byly různý facelifty nebo nově vyrobený modely, tak prostě opravdu nevypadaly takhle, jo. A neříkám jako, že to nějak tomu autu škodí, jenom prostě jakoby, když si tohleto někdo koupil nový v roce třeba 96, tak prostě to působilo jako, že už to je prostě, já nevím, fakt třeba 6 let starý auto, a ne jako, že to je úplně nový. A dělá to právě ten hranatý design, který potom další generace měla hodně zakulacený. Já tady jsem takhle zakempenej v lese, ona tady je docela dost pěkná příroda, ale bohužel tady všude fouká. Takže já jsem se tady zakempil takhle do lesa. Ty stromy to tak nějak vždycky schovají. Stejně tak jako kapota jsou tady takhle obrovský blatníky. Stejně tak dveře jsou dost velký. Oni jakoby nejsou dlouhý, ale jsou prostě hodně vysoký. Přestože to auto má velkou světlou vejšku, tak prostě je furt dost vysoký, takže i ty dveře jsou nějakým způsobem vysoký. Co je tady třeba jako řádná lopata, tak je tohle zrcátko. To mě tak jako připadlo. Každopádně prej původně to auto mělo zrcátko takovýhle, jako je tady na druhé straně, a tohle to je nějaký, no ne že tuning, ale prostě jestli je to z nějaký jiný verze nebo něco takového. Každopádně takhle velký zrcátko tam prej normálně není, ale prej v tom malým jako toho moc nevidíte, jo, což prostě oproti mýmu Escortovi to má zrcátko asi dvakrát takový, a prostě myslím si, že v tomhle musí být vidět docela dobře, ale v tomhle tom teda už uvidíte asi jako úplně všechno, protože je fakt dost obrovský. Opět vidíme, že je přidělaný takhle normálně 4 šroubama zvenku, ale opět je to ten styl tohohle auta, takže prostě k celému tomu autu se to úplně hodí. Stejně tak blinker, jak já vždycky říkám, že ten blinker vystupuje z toho auta a prostě nehodí se to k těm designovým prvkům těch aut, protože prostě tohle to působí jak na traktoru, tak tady k tomu autu se to úplně hodí, protože prostě kdyby ten blinker byl zapuštěný, tak si budete myslet, že to je nějaký tuning, protože prostě všechno tady z toho auta tak jako vylejzá, je to takový ostrý a hranatý, že prostě takhle by to auto mělo vypadat celý, což ono takhle skutečně vypadá. Tak pak tady máme třeba chromovaný prvek, nebo leštěný, nebo nevím, ale klika. Ta je opět taková na vosu, ale to už jsme si zvykli. Vím, že 90% z vás teďka kvůli mě leze do auta kufrem, aby nemuseli takhle šahat po tu kliku, kde by mohla být schovaná vosa, no ale sorry, už jsem vám to prostě řekl. Dále tady třeba ten zámek, ten jsem kritizoval u toho punta, že prostě vylejzá ven, protože k tomu puntu mě to prostě nešlo. Ale tady u toho auta prostě bych řekl, že jako prostě to k tomu pasuje líp, než kdyby ten zámek byl zapuštěný. Dveře jsou tady normálně s rámem, ale ten rám je takový docela dost slabý. Ne, že by asi byl potřeba nějaký jako mohutný, ale prostě když jakoby si otevřete ty dveře, tak vám ten rám přijde jako hodně slaboučký oproti tomu, jak ty dveře jsou monstrózní. Tak, tady to zase zavřu. Je třeba celkem zajímavý, že vzhledem k tomu, že to auto je jakoby třídveřák, tak ty dveře nejsou nějak extra dlouhý, že třeba auta, co jsou prostě jakoby pětidveřáky a třídveřáky, tak ty třídveřáky mají prostě vždycky enormně velký dveře. Tady ty dveře jsou fakt spíš jako vysoký, než že by byly dlouhý. Na střeše se nám nachází střešní okno, to jestli je originál, vám neporadím, a jestli tam teče, to vám taky neřeknu, ale nachází se tam, docela dobře to prosvětluje ten interiér, takže je to docela dobrá věc. Na boku se nám nachází tady takový šoupací okýnka, ty se dají šoupat takhle zevnitř logicky, a ty pojíždějí tady v téhle liště. Takový docela dobrý prvek, protože stahovací být nemůžou, tam by na to nebylo místo, takže jsou prostě šoupací. Ještě by mohly být maximálně vyklápěcí, ale myslím si, že tohle je lepší, protože otevřete o hodně větší plochu, než když to jenom vyklopíte. Tak pak jsou tady takhle lemy, když se koukneme jako tak, ten lem prostě to kolo nezakrývá. Tyhle kola prej taky nejsou úplně jako originál, k těm si potom ještě něco povíme, ale prostě už tam jsou, no. Do terénu je to určitě dobrý, ale když se koukneme na ten vzorek, stejně je to takový napůl silniční. Ten vzorek je takový docela dost hladkej, ale k tomu se snad ještě dostaneme. Tady nahoře to má takovýhle náblítek, to teda nevím, jestli měli úplně všechny auta, protože tady je to takhle jakoby rozdělený, de facto tady vidíme nějakou spáru. A dělá to víc místa v tom interiéru. Když se takhle koukneme zevnitř, tak skutečně, já to tady odevřu, tak skutečně prostě tady je takováhle vana místa. Nevím, jestli to mělo každý auto, ale je to docela dobrý. Teďka teda tam žádný sedačky vzadu nejsou, takže
jakoby místo nad hlavou tam asi nezhodnotíme, ale jinak, kdybyste tam vozili jako lidi, nebo jste tam chtěli vozit nějaký náklad, který by byl takhle do vejšky, tak je to docela dobrá věc. Navíc je to takhle celkem i aerodynamický. Skoro bych řekl, že se to k tomu autu už jako nehodí, jak to auto je hranatý, tak tohle to je takový docela dost kulatý. Přecházíme teda do té zadní části. Tady jsou nějaký, nevím, jestli to jsou nějaký výdechy, nebo co pak to je, ale vypadá to, že tam tudy asi vytéká nějaká skondenzovaná voda nebo něco takového. Opět je to přišroubovaný šroubama zvenku, což by asi na normálním autě neprošlo. De facto všechno tohleto je kvůli snadný demontáži nebo montáži. To se mně hodně líbí, když prostě je účelový auto, tak takhle bych to udělal úplně stejně. Stylový nápis Nissan, kdybyste to náhodou někdo nechtěl poznat, nebo si to někdo chtěl plíst s Jeepem, což je takový vždycky prostě, když je prostě terénní auto, tak vždycky každý řekne, že to je Jeep, a když je prostě sportovní auto, tak vždycky každý řekne, že to je Ferrari, takže potom je dobrý tam mít nějaký nápis, který vám prostě jasně řekne, že to Jeep není. Zadní světlo je takový docela dost malý na to auto, když se koukneme. Když pojedeme takhle zezadu, tak to světlo by prostě člověk čekal větší. Čekal bych třeba, že by mohlo být vyšší, že třeba ten lem by mohl být posunutý až někam sem a to světlo by mohlo být třeba až sem, ale prostě konstruktéři to udělali takhle. Co je na tom asi úplně nejmenší, tak je jako ta zpátečka, ne že by byla nějak potřebná, ale třeba ten blinker, ten je velký, to je zase docela potřeba, ale ta brzdovka ta by mohla být určitě teda větší. Tak pak je tady zase zadní nárazník, ten vypadá velice odolně, nabourání na parkovišti do aut úplně ideální. Está pisando, puta! Que no! Tohle auto asi nemusíte mít úplně jako strach postavit někde u Penny Marketu, že by vám ho někdo odřel. To spíš naopak, můžete někomu odřít auto vy a ani si toho pomalu nevšimnete. Zadní dveře neboli zavazadelník, nebo jak to tady u toho auta nazvat, je rozdělený takhle na dvoje dveře, stejně jako u dodávky. Nejdřív se otevírají ty menší a potom otevřete páčkou ty větší. To si ještě ukážem. Tady vzadu se nachází třeba tažný zařízení. Máte tady buď to kouly, takže normálně můžete tahat vlek jako každý normální jiný auto. A nebo tady máte takhle voko, neboli můžete tam zapojit voko, takže můžete tahat vleky, já nevím, od traktoru, nebo můžete tahat auta na tyči, cokoliv jinýho prostě. Tohle to se mi docela dost líbí, protože si myslím, že pokud máte nějaký, nevím, statek, nebo prostě bydlíte někde na horách, nebo takhle, tak si myslím, že tohleto ne úplně vždycky to využijete, ale prostě když už to tam máte, tak prostě jednou za čas to využijete a oceníte to, že to tam je. Takže asi takhle to vidím. Zadní okna jsou teda vyhřejvaný, obě dvě, což je docela úctyhodný. Tady na těch zadních dveřích se nám teda nachází plnohodnotná rezerva. Vidíme, že je teda jiná než to kolo, co je namontovaný na autě. Každopádně je to opravdu plnohodnotný a dělá to takovej větší dojem z toho terénního auta. A ještě je to taková ochrana, kdyby do vás někdo chtěl bourat zezadu, máte tam jeden airbag navíc. A to asi by moc nefungovalo, protože většina aut by se zapasovala takhle přesně pod to kolo do toho nárazníku, takže tuhle výhodu byste asi v praxi moc nepoužili. Jinak tady jsou třeba panty, ty jsou normálně taky jak na dodávce, tohleto to by prostě na žádným jiným normálním autě neprošlo. Takhle pant, který leze ven a ještě je takhle jakoby po tuhlem, protože musí být, protože je to pant, že jo. Není nějak schovaný, tohleto projde, já nevím, třeba na těch malých autech, co jsou, já nevím, Citroen Berlingo a takhle, tak co mají vzadu jakoby nákladový prostor, tak ten pant je prostě takhle. Tady je třeba úctyhodný, co třeba ty Berlinga a tyhle ty auta nemají, tak je tady na tom jakoby plastový kryt, což některý ty auta nemají a tady zrovna to je, což za to teda palec nahoru. A nádrž se nám nachází tady na té straně. Teďka nevím, jak to tam je udělaný, protože viděl jsem tam tlačítko na nádrž. Jo, tady je. Tak když ho zmáčknem, nebo zatáhnem teda za bouden, tak se nám to tady stejně neodevře. Tak nic. No, on je tady zámek, takže asi to je spíš na klíč. Tam to teda nevím, jak funguje, nechci za to nějak moc tahat, abych to třeba neurval. Jinak z boku už to auto je stejný. Tady asi hádám, že byla nějaká anténa dřív nebo něco. To už je pryč. Vepředu se nachází normálně dva stěrače, vzadu stěrač byl, ale už není. Ono jako na druhou stranu to asi nějak extra potřebný nebyl, protože to okno je stejně rozdělený. Vidíme, že stěrač byl tady, ale prostě stírá vám to stejně jenom tohle okno, no, takže jako nevím. Je to takovej, už z výroby ten stěrač fungoval de facto jako tak napůl, protože stejně vám toto okno nesetře nikdy celý, takže jako třeba ani nedivím, že už tam není, protože jestli přestal fungovat, tak bych ho úplně odpojil. Tak, kouknem se ještě na ty kola, nebo pneumatiky, stejně vzadu jako i vepředu.
Kola jsou uchycený jako u většiny offroadu na 6 šroubů, neboli 6 matek teda asi to vypadá. A jsou to jenom 15, jo. Ono jakoby ten disk není nějak extra velký, ale ta pneumatika ta už je dost velká. Je to rozměr 265x70R15 teda. Jako 265 to je opravdu slušný rozměr. Já kola, co jsem koupil na Porsche, tak jsou 255. Ale ty mají teda profil snad na 40 nebo 45 možná. Tyhle ty mají na 70 a jsou to 15, já mám teda 17 koupený. Takže to je něco úplně prostě jinýho. Očekával bych, že ty pneumatiky nebudou mít asi úplně extra dobrý jízdní vlastnosti na normální silnici, což se dá očekávat, ale zase na druhou stranu v terénu si myslím, že ty gumy se dají dost zmáčknout, což teda v terénu oceníte, protože taková vlastnost je prostě výhodná. Tady je docela stylový ventilek, to se mi docela líbí. Jinak tady takhle krásně vidíte nápravy. Nápravy vpředu i vzadu jsou normálně tuhý a jsou vedený dvěma ramenama, co jsem se dočetl na netu, což vidíme tady. Jsou vpředu i vzadu normálně vynutý pružiny a tady vidíme docela dost velký doraz. A jako jestli někdo tady u nás snižuje auta, tak si myslím, že tady asi se vyžaduje přesně naopak, aby to auto bylo co nejvyšší, protože to je prostě v terénu výhoda. Majitel auta mi řekl, že v terénu není úplně dobrý, že to auto má velký převisy, ne teda vepředu, ale spíš teda vzadu. Vzadu ten převis je celkem velký, takže prej dost často škrtá, když jede v terénu, a myslím si teda, že asi škrtá i tažným. Jenže tady mě docela udivuje, že ta zástrčka na vlek je tady na těch dveřích. Je to zoxidovaný. Ani ne, docela vypadá funkčně. Ale jako je to docela daleko od té koly, když si vezmete, že koule je tady, a zásuvka, že se nachází tady, tak prostě mě to přijde jakoby docela daleko, takže u nějakého vleku byste možná mohli mít problém, ale co už. To je asi všechno, co se týče toho exteriéru. Tady teda, jak jsem říkal, je ten šnorchl přidaný, takže to auto se může brodit celkem docela dost jako ve vodě. Ne, že by mu to úplně svědčilo, ale může, takže když jakoby musíte, tak můžete. U většiny aut musíte a stejně nemůžete, takže smůla. Tady je teda vyvrtaná díra normálně v blatníku a je tam ten šnorchl přidělaný, takže to saje vzduch tudy. Potom tam je upravený sání, to si ještě můžem ukázat. Co se týče ruční brzdy, tak by tady měla být taková zajímavost, a to ta, že ruční brzda se nachází na kardanu. Nevím, jak hodně to mají tyhle ty offroadové auta, ale tady to tak je. A ruční brzda teda nemá jakoby nic společného s kolama, ale brzdí kardan, takže to je takový docela zajímavý. Nevím, pro lidi, co jezdí offroad, tak možná jim to přijde úplně normální. Mně to přišlo zajímavý z hlediska té techniky. Jinak auto je teda postavený na žebřinovém rámu, což je výhoda do terénu, protože auta se samonosnou karoserií se dost kroutěj, a týpci mě tady ukazovali právě Ladu Nivu, která jakoby je jeden z těch asi nejlevnějších offroadů, ale taky není úplně až tak odolný, jak se o něm říká. Když na to dáte dobrý pneumatiky, tak se strašně ničejí ty nápravy. No a taky právě, jelikož to auto má samonosnou karoserii, což v té době docela jakoby předběhli svou dobu, že to byl jeden z prvních offroadů, co měl samonosnou karoserii, tak potom prostě to auto celý různě praská, jako ta karoserie. Což tady u toho auta se vám neděje, protože opravdu to je na tom rámu. Akorát tady teda ten rám docela korodoval. Někde údajně tamhle v těch místech to mělo hnít, a ono to jako hníje tak nějak u všech aut, jo, takže všechny auta, co jsou na rámu, tak prostě ten rám je docela dobrý nějak opečovat, protože ten, když vám zrezne, tak to auto je v úvozovkách na vyhození. Normálně jako se ty auta přestavujou, ono jako tohle to není nic levného, celý to auto, takže abyste si jako mysleli, že to auto někde nabourá a pak se celý vyhodí, to se vůbec nedělá. Četl jsem jednu recenzi, že týpek normálně narazil do stromu a celý to auto přestrojovali na jiný rám. Si asi dovedete představit, co to bylo za práci, ale prostě tohle se dělá. Tak a já se tady přemístím teda do interiéru vozu. Odevřeme si teda tou klikou. Jo, jinak ještě k tomu, jak je auto špinavý, jo, tak a kdybyste mi někdo jako chtěl psát, že jsme to auto měli aspoň umýt, než ho teda budeme točit, tak majitel se mě ptal, tak já jsem říkal, že maximálně stačí otřít ty světla, jinak jako není potřeba to auto nějak mejt, protože prostě aspoň je vidět, jaký to auto má účel a k čemu se používá, takže prostě je to offroad. On mě teda psal, že je totálně zaprasený, tak jsem čekal, že tam fakt budou nánosy bahna. Tohle je jen tak takový jako ostříknutý nějakým bahnem, tohle je úplně v pohodě. Zhodnotíme si teda nastupování. Teoreticky se nastupuje dobře, ale nastupujete dost vysoko, jo? Takže takhle musíte dát úplně nahoru koleno a pak tam takhle jako naskočíte. Není to nic hroznýho, ale pro lidi, co neradi skáčou, tak by to mohl být problém. No. Slyšíte asi nějakou decentní ozvěnu, protože prostě tohle auto je taková krabice, takže jako když se kouknete za mě, tak ještě aby tady prostě ozvěna nebyla, že jo.
Nastupuje se docela dobře, tady ten sloupek je opět dost vysoký, ale musíte se do toho auta tak jako vyhoupnout, což jako u většiny offroadu takhle prostě normální je. Tak, tady si teda zhodnotíme nějaký ty prvky, ukážeme si interiér, abyste tak nějak měli představu, jak to v takovémhle autě vypadá. Bohužel prostor na zadních sedačkách si neukážeme, protože ty tady jako momentálně nějak nejsou. Posed je tady v tom autě docela dobrý, je tady úplně ultimátně hodně místa nad hlavou, to se mi jako hodně líbí. Připadám si tady napůl jako v nějakým bojovém vozidle, což prostě to auto tak působí i zvenku. Sám majitel mi říkal, že to auto bere jako traktor, který může jezdit i po dálnici, takže tak nějak to vidím podobně, já to spíš beru jako ne jako traktor, ale jako fakt nějaký bojový vozidlo, jo. Takže když se pohybujete ve sféře nějakých normálních osobních aut, tak prostě najednou tohle to je něco, co úplně vybočuje z řady. Ale jako kvůli tomu, že to auto takhle vypadá, tak pořád tady prostě není, já nevím, plechová palubka nebo něco, co by jako mělo naznačovat tyhle ty rysy. Takže palubka je normálně plastová, je asi taková, jako bychom očekávali někde v roce, nevím, třeba 88 třeba nebo 90, takže to z té doby tak nějak je. Spíš ten design zvenku toho auta mě přijde takový jako trochu zastaralej a naopak zevnitř mě přijde, že úplně jako charakterizuje tu dobu, takže to je pohoda. Volant mě připadá docela dobrý, není tady teda žádný airbag nic, ale připadá mě jakoby docela možná až moderní, takže jakoby nevím, jestli to je úplně z tohohle auta, ale kdyby mi někdo řekl, že ten volant je z roku 92, tak bych se vůbec nedivil, ten mě připadne takový docela moderní, jakoby s ohledem na tu dobu samozřejmě, ne, že by ho dneska měl vyrábět někdo. Co se týče místa na nohy, tak je tady docela dost, tady potom na boku by vám mohla vadit tahle ta páka, kde se řadí rychlosti, tady máte náhon na dvě kola, což je teda samozřejmě náhon na zadek, náhon na čtyři kola a potom máte čtyřkolku takzvaně krátkou, potom třeba nevím pětku řadíte už třeba v 50, jo, takže asi tak, to se používá prostě jenom do terénu, takže jakoby v terénu pětku ani nezařadíte, takže to by vám tady mohlo možná trošku vadit, nevím jestli i tohle auto, ale co jsem koukal, tak některé verze těch patrolů se dělaly i jenom náhon na zadek, což mi přijde úplně jako totální nesmysl do tohohle auta. Protože prostě pak vám jakoby všechna tato hrubá síla a tohleto je úplně na nic, když to auto má nahoru jenom na zadek, to mně přijde jako prostě nesmysl. Takže samozřejmě, když jezdíte normálně po cestě, tak máte zařazenou tuhle dvojku v uvozovkách, protože máte náhodu teda jenom na zadek, ale jakmile vyjedete do terénu, tak si zařadíte tu čtyřku, nebo jakmile se vám prostě prohrábnou zadní kola. To si teda řadíte sami, není tady žádný Haldex, vy prostě si rozmyslíte, kdy tam chcete mít zařazenou a ne prostě nějaký počítač, co by za vás rozhodoval, kdy vám to připojí a kdy vám to odpojí. Takže tak, budíky, takže budíků je tady docela dost, když se kouknem, tak tady jsou kontrolky, já tady takhle zapnu klíček, aby jsme teda něco viděli. Tak, něco nám tady svítí, je tady spousta kontrolek. Máme tady třeba ukazatel napětí, což není úplně standardní ve všech autech, to se mi docela dost líbí. Pak je tady palivoměr, no, prý tam byla plná 90 litrů, teďka už teda vidím, že tam kousíček chybí. No, ono tohle auto docela dost žere, takže ta nádrž jako není úplně tak jako extra velká, protože to auto to prostě sežere. A pak tady teda vidíme teplotu vody, což má většina aut, ale je tady taky třeba ukazatel mazání, což se mně docela dost líbí. Potom tady je počítadlo kilometrů, denní počítadlo a to je asi všechno. Tady na hustoměru máme číslovku 6, kdybyste tam chtěli větší číslovku, asi byste si museli koupit benzíňák. Každopádně tohle je jedno z aut, prostě do kterých bych ani já ten benzíňák nedával, a to, že jsem jakoby víc zastánce benzíňáků než dieslu, takže prostě sem jakoby tato hrubá síla vyloženě patří. Takometr do 180, jak říkám, to auto je schopný jet asi nějakých 150, každopádně majitel mě říkal, že s tím jednou jeli 110, takže nevím úplně, jak nám dneska dopadne test z 0 na 100, protože prej tam je docela vůle v řízení a to jakoby řídil jsem dost offroadu a snad všechny měli vůli v řízení, jo, takže toho se možná trošku budu bát. Jako už v 60 máte pocit, že prostě jedete 150, no, takže to si ještě k tomu něco povíme. Tak já to vypnu, ať se nám to nějak nevybije. Tady máme teda páčky, světla se rozsvěcejí tady, ono už to není moc vidět, ale je to stejný zhruba jako u toho Sparkinsona. Má to takovej docela tvrdý chod, takže takhle jsou parkovačky, takhle teda potkávací světla a dálkový, ty jsou normálně k sobě, anebo si to takhle přepnete, to je klasický. Tady jsou třeba tlačítka na výhřev zadního okna, tady je ostřikovač asi. A potom ten stěrač, takže ten už nefunguje a pak je tady teda asi zadní mlhovka. Všechny ty tlačítka jsou takový, to je chod normálně, jako já nevím. Je to prostě, jak kdyby to bylo tlačítko na nějaký odpálení, nějaký vesmírné rakety úplně. Tady jste si fakt jako jistý, že ho zmáčknete. Jinak je to normálně kolíbkový přepínač, není to nějaký zamačkávací, je to normálně kolíbkový. Co je třeba ale docela zajímavý, tak tohle je asi intenzita podsvícení těch přístrojů a
to asi funguje na tom principu, že kolikrát to zmáčknete, tím míň to jako svítí. Takže teoreticky vy to tady takhle jako mačkáte, anebo to podržíte, to úplně nevím, to si možná můžeme vyzkoušet. Tak teďka se kouknem, když zapnu světla. Tak vidíme, že se to trochu rozsvítilo a já to tady zkusím nějak pomačkat, doufám, že to... No mně přijde, že to tlačítko na to vůbec nemá vliv teda, no ale v noci bychom to asi rozpoznali líp. Tak co se týče spínačky, tady je to trošku taková zajímavá věc, tohleto evropský auta moc nemají, mají to spíš Ameriky a nebo teda japonský auta. Když ten klíček chcete vytáhnout, tak byste tady si takhle mohli verglovat, dokud byste ho neulomili, ale když ho chcete vytáhnout, tak tady musíte zmáčknout tenhle čudlíček, co tady je. To mají třeba i, my jsme to měli třeba u Chrysleru, takže americký auta to mají určitě a japonský teda asi taky, možná ne všechny, ale potom už ten klíček jde v pohodě vytáhnout. A když ho tam takhle dáte a takhle s ním otočíte, tak potom už ho jako nevytáhnete. Tak tohle by mělo být tlačítko na zadní světlo, co bylo na tom kufru, což má být pracovní přídavný zadní světlo, což teda není originál, to tady je jakoby dodělaný, asi teda. Co se týče ofuku, tak ty jsou tady prostě bohužel opět zase neotíratelný a tamhle ty lamelky vzadu, ty teda nejdou otřít asi vyloženě vůbec, tam zase prostě nějakou vatičku a nějak se tam dostávat, ale jako tohle auto asi není úplně jedno z těch aut, který byste vevnitř museli mít úplně echt ňuňo čistý, protože prostě to auto na to není dělaný. Tady je zajímavý, že u toho řidiče je to takhle jakoby na vejšku, kdežto tady je to takhle položený na ležato a tady je to takhle položený taky na ležato. Takže jako jenom u toho řidiče je to takhle na výšku, kvůli tomu, že je tady ta přístrojovka. Tlačítko na varovný blinkery opět se zamáčkne a normálně to blinkruje, takže toť asi vše. Je to opět celkem na bezpečný pozici, nemůžete to zamáčknout nějak jako náhodou. Každopádně oproti třeba těmhle tlačítkům, tohle to jde mačkat celkem dost jako snadno. Že to prostě fakt jako na to není potřeba moc velká síla. Tak ovládání tady nějakého topení. Tady si zapínáte prostě chod ventilátoru, který má až 4 polohy, což je celkem docela dost. Má to chod asi jako na plotinkovém vařiči z roku 1982. To bylo takový podobný. Ovládání topení, to je mechanický a cítíte prostě, že s tím opravdu hejbete. A tohle to je taky mechanický a to teda chodí docela hodně stuha jako. Tak pak je tady vnitřní okruh, no tak ten je asi úplně z těch všech tlačítek jako ten chodí asi úplně nejtíž. To je, s tímhletím tady dělat tak 10 minut, tak mi z toho normálně bolí tady ten horní sval na ruce. Tak tady je zásuvka na 12 V, nevím jak hodně to je rozdělený nebo který auto to měli, ale někdo si tam v recenzi stěžoval, že auto má 24 V soustavu, což úplně jako nevím, který auto to mělo, ale tohle má normálně 12 V soustavu, takže jsem si můžete normálně nabíjet telefon, všechno a je to v pohodě. Tady ten kryt na tu zásuvku, ten na mě působí docela takovým jako moderním dojmem, to mě připadá takový docela jako, že i dneska to takhle výrobci aut používají a je to normálně zakrytý, takže jako to se mi celkem docela líbí. A co tady na mě působí úplně strašně enormně moderně, tak jsou tyhle hodiny, které bych totálně vůbec neřekl, že jsou originál, jo. Protože tyhle ty hliníkové tlačítka, ty se začaly dělat de facto až třeba, nevím, před třeba 6 rokama to začalo být moderní a tady prostě už to bylo v tom roce 1990, takže jakoby třeba tyhle ty věci ty na mě působí fakt jako z roku nežer chleba, ale tohle to právě kvůli tomu, že tady jsou tyhle ty prvky takhle jakoby v fozovkách zastaralý, tak tohle to na mě působí tak úplně moderním dojmem, že to není možný. A ještě jak to je kulatý a takhle ten display jakoby, že nemá žádný ohraničení a je takhle jakoby vystouplej ven, tak prostě to na mě působí strašně moderně. Oni teda prý fungují jenom, když se jim chce, jo, takže jakoby svoje nejlepší leta už mají za sebou, ale prostě působí fakt hodně moderně. Tady byl teda nějaký popelník, ten už tam asi nějak není a někde tady kdysi bylo asi i rádio, tady je teda normální bateriák, docela dobrá věc a vidíme třeba, že tady byly i repráky a ty už se tady jaksi nenacházejí. Tady taky. A ještě byl reprák tamhle vzadu a ten už taky není. Co tady v tom autě docela potěší, co by si člověk nemyslel, že tady bude, tak jsou tady elektrický okna. A dokonce to řidičovo by údajně mělo mít i pojezd, nebo jako dojezd teda, se tady takhle zapnem. Takže, jo, opravdu ho zmáčknem, tak ono samo jede takhle nahoru. A to teda jako na tu dobu a na offroad jakoby z té doby, to mně připadá úplně jako strašně moderní. Stejně tak i dolů má ten pojezd a zase když ho zmáčknem, tak se to normálně zastaví. No, tady teda akorát trošku
ze začátku jako čerstvý majitel asi by mě trochu vadilo, že ty tlačítka jsou vedle sebe, jakoby, no nejsou vedle sebe, ale jsou pod sebou. Takže teoreticky takhle, kdybyste to někomu ukázali, tak nebude vědět, jestli tohleto je tlačítko na vaše dveře, anebo na ty spolujezdcovi. Ale jako je to jenom o zvyku, ale prostě normálně většina aut to má vedle sebe, tady je to takhle pod sebou. Zase na druhou stranu, aspoň tady je prostě víc místa, než kdyby ten plast byl třeba takhle široký, že jo, takže asi tak. Po otevírání dveří tohle to měli i jiný auta v těch asi 90. letech. Já jsem to měl třeba v Kia, která byla vyrobená v roce 98, takže jakoby tenhle systém se používal hodně dlouho. Dneska už je to takový trochu přežitek. Každopádně v tom Sparkinsonu to bylo de facto podobný, akorát tam to mělo tvar kulatej a tady je to takhle jako takovej čtvereček. Působí to na mě teda málo robustně, jako vzhledem k tomu autu, jak je to tady všechno takový v fozovkách humpulácký, je všechno takový traktoroidní, tak na mě teda tohle to působí jakoby fakt do nějakého malého auta. Ale zase u těch přepínačů se mně líbí, že pořád jsou jako tady po ruce, než prostě aby byly umístěni někde třeba někde tady. Protože když se kouknete, tak tady třeba jsou nějaký vypínače na tomhle místě. Tadyhle už asi mačka teda nejde. Tady ta krytka nějak chybí, ale jako tohle to mě připadá docela dost divný místo teda. Hodně aut to má třeba tady nebo někde u řadičky, tady jsem to asi ještě nikdy neviděl. Tak, vzhledem k tomu, že tady je převodovka, tady pod náma, tak prostě tady je hrozně velký jako ten středový tunel, takže tady nějak si nemůžete jako tu nohu cpát někam sem, což u některých aut jde, tady teda to není možný. Co se týče palubky, tak tam asi není jako co očekávat, prostě jak kdyby byla, já nevím, ze dřeva nebo něco, což vzhledem k tomu, kolik to auto stálo, je takový docela úsměvný. Prostě jakoby do toho terénu tam bych nic jiného nečekal, vzhledem k tomu, jak to auto bylo drahý, tak tady bych očekával aspoň nějaký jako potah třeba na té palubce. Jinak třeba tady na dveřích, tam to jako takhle měkčený částečně nějak je. A tady je zase nějaký takový koberec, to mi teda nepřipadá moc praktický, protože se to docela rychle zašpiní. Tady bych taky radši volil nějaký plast nebo koženku, která půjde otřít. Tady to třeba otřete hezky. Tohle jako to už nikdy z toho žádnou špínu nedostane. Tak, koukneme se na přihrádku. Ta je uzamykatelná prej. A není teda moc velká. Vejde se ta mapa, je docela vysoká to jo, ale jako hluboká moc není. Nevím, proč to většinou konstruktéři nedělají hlubší, ale ono asi tam je vedení topení, takže potom, kdybychom tu palubku sundali, tak bychom se možná divili, proč. Jinak, co se mě tady u spolujezdce líbí, tak je tohleto madlo, za který se tady může chytit, a nebo potom se tady může chytit ještě tady, takže se opravdu může chytit oboma rukama, když prostě jedete a bude to tady s váma házet, tak prostě se můžete aspoň chytnout. Tady jsou slonítka, zrcátko tady nenajdem. Tady teda zrcátko najdem, u řidiče není. Tady je to střešní okno, to se zavírá asi klasicky tímhletím systémem, já to teda zkoušet nebudu. No a pak jsou tady tyhle ty roletky, které teda ku podivu ještě fungujou. Často tenhle systém je rozbitej, tady to teda ještě funguje. Takže to je docela zajímavý. A co pak to je tady vzadu? Chtěl jsem říct, že tady není žádný svítítko a ono skutečně jako tady žádný není u řidiče, což bych očekával, že prostě tady bude. Ale jako ono je jedno tady, no, takže asi tak. Tady to bude zase nějak. Tohle bude asi na dveře. Jsou otevřený dveře? Jo, tak to je na dveře. Pak to může svítit pořád a teďka to je vypnutý. Jako tenhle ten přepínač asi víc jako takovej historický jsem asi ještě neviděl. No prostě je to docela dost zajímavý. Nevím, mohlo to být třeba tady prostě normálně takhle, mohl být takový v tom světýlku. Tohle takový jakože hodně předpotopní, ale jako funguje to, to zase jako ne, že ne. Na dveřích jsou klasické čudličky, taková klasika, a troubítko, ale ono zrovna tady to teda netroubí, ale jinak jako se troubí tady. No, nějaký odkládací prostory, tady teda je něco ve dveřích, to teda není moc velký, sem dáte, já nevím, možná nějakou mapu nebo pláštěnku, co já vím, co tady chcete vozit, takže asi tak. Tady není nikde asi nic, ani tady pod tou přístrojovkou, tady teda byl ten popelník, takže nevím, tady asi něco kdysi bylo. Pak je tady teda ta přihrádka u spolujezdce, ta není moc velká a tamhle u spolujezdce je stejně velká přihrádka jako tady. Jediný, co je teoreticky možný, kam si dávat nějaký věci, tak tady jsou nějaký odkládací prostory, sem možná kdybyste dali mobil, tak při nějaký poklidný jízdě by vám tam i možná zůstal. A potom je tady teda tohleto.
To jde možná i odklopit, tady jsou dokonce peníze, hele. Kde máme peníze, kde jsme vzali peníze? A když to odklopíme, jo, tak sem si můžete něco schovat, no, aby vám to nevylítlo. Takže tady teoreticky byste mohli nějaký věci si uschovat, jinak jako tady moc odkládacích prostor na to, jak ten interiér je celkem velký, teda není. Tak, tady to teda zavřeme, tady asi bych to tak viděl na ty doklady a možná, nevím, nějakou blbost, co občas používáte. Nabíječku na mobil, co já vím co. Ono to nemá žádný to, to nemá žádný antiotevírací systém. Tam je pokud tady nějaký magnet, ono tam asi dřív něco bylo, asi už to nefunguje, předpokládám. Tady to je nějaký asi ulámaný. To je celá škoda. Dal bych tam magnet, ten by byl asi nejspolehlivější. No, koukám se asi do toho v uvozovkách kufru, tam, kde byly namontovány ty zadní sedačky. Co se ještě týče sedačky, tak ta mě připadne docela pohodlná, uvidíme při jízdě, ale je docela měkká, takže to je docela na pohodu. A my se teda jdem kouknout dozadu, otevíráme. Tady to jsem si všiml, když jako člověk vystupuje, tak si musí nejdřív ty dveře otevřít víc, jinak se tady takhle jebe do tohohle plastu. To zase jakoby štěstí, že ten plast není větší, protože pak byste se do něj třískali ještě víc, ale jako pohoda, musíte si zvyknout. Tak, co se týče otevírání tady toho kufru, tak je to, jak jsem říkal, nejdřív otevřete tu menší část, tady je opět klika na vosu, to mě zajímalo, jestli ta klika je stejná, jako není stejná, jako na boku, je prostě jinačí. To je tak nějak pochromovaná, ten chrom už toho nějak slejzá, ale tak po těch letech se není co divit. A otevřete si teda tuhle tu část, ta se dá otevírat i zevnitř, protože prostě tady jakoby odsaď můžete, nevím, vystupovat nebo něco. Ta klika je úplně stejná jako u těch dveřích předních. No a potom tady takhle zmáčknete tuhle páčku a otevřete tu druhou část těch dveří. Tady by mě zajímalo, jestli se to dá nějak, to asi nejde už. Bude třeba u dodávek, tady to můžete jakoby vyháknout, což tady nejde. A potom to otevřete a máte to úplně jakože ty dveře, že se dají kolikrát i otočit kolem auta. To tady teda ta možnost asi není, ale tak není toho dodávka, no. Tak, co se týče tady toho vnitřku, tady teda byly sedačky a já jsem se ptal, kde ty sedačky byly uchycený. A ty sedačky se montujou sem. Takže když si vezmete, tak ty sedačky byly až pod sať. Takhle. Takže potom vám, co se týče kufru, zbyl jenom tehle prostor. A to jako na tak velký auto je fakt dost malej kufr, takže se ani nedivím, že ty sedačky tady teďka momentálně nejsou. Ale zase prostě to auto je jenom dvoumístný, no, takže to je otázka priorit. Pokud byste chtěli jako větší, tak byste prostě si museli koupit to delší, ale zase tohle to je jako lepší do terénu. Já asi bych byl docela dost nerozhodnej, kdybych to auto kupoval, teda kdybych chtěl konkrétně patrola z téhle doby, tak bych prostě nevěděl, který ho koupit. Tady jsou ty šoupací okýnka, já tam nějak nalezu dovnitř, tam se tady nezabiju. Tak, s okýnkama můžeme takhle posouvat dopředu, dozadu. Má to teda docela tuhej chod a tady to takhle zavřeme, jo. Takhle to zmáčknete, když to zmáčknete, tak s tím můžete šoupnout dozadu. Takhle je to jakoby zamčený. Jinak jsem se ptal, jak to bylo tady s tou podlahou, jsem říkal, jako, že tady asi nebylo moc místa na nohy, ale ona tady, tahle přepáčka, ta tady jakoby nebyla. Takže tady byly ty sedačky a tady jste normálně měli nohy, takže jakoby teoreticky tady bylo asi zhruba tolikle místa na nohy, což není úplně moc, ale nějak se to dá přežít. No a ty sedačky teda byly až podsaď, takže ten kufr byl celkem dost malý. Každopádně místa nad hlavou tady bylo asi docela hafo, protože je tady vlastně ta zvýšená střecha, takže tady bylo místa asi dost. Jinak tady se už žádný světýlko nenachází, ale tady vlastně je jenom jedno, takhle jakoby uprostřed, takže de facto v uvozovkách by to mohlo stačit pro celý to auto. Tak. Ale zase opět se dostáváme k tomu, že vzhledem k tomu, kolik to auto stálo, tak bych očekával, že prostě jedno světýlko bude tady a jedno třeba bude prostě tady, no. To jakoby některé tyhle ty věci jsou docela smutný vzhledem k tomu, jak to auto bylo drahý teda. Tak. Ale jako pokud jdete do terénu, tak asi nebudete úplně zkoumat nějaký světýlka, no. Dobrý. Takže tohle to zavřem. Tady teda u těch zadních dveří sám majitel říkal, že je potřeba si na to dávat pozor, že se mu už jednou stalo, že zavřel nejdřív tamhle ty dveře a potom na ně zavíral tyhle ty. Následek byl rozbitej tehle plast. Takže my to tady takhle opatrně zavřem, aby jsme mu to nerozbili. Tak. Zavírat to jde docela dobře. Nepotřebujete na to nějakou velkou sílu, což mě docela překvapilo, protože třeba i ty přepínače vevnitř jsou takový, že na to fakt potřebujete docela dost hrubý síly a tohle to chodí celkem dobře, takže to mě tak překvapilo. Tak a teďka teda asi poslední věc. Jo, ještě vlastně si musíme zhodnotit výhled z vozu, jsem zapomněl. Ten mě připadne docela dost dobrý, tohle auto je takový prostě velký skleník. Tady možná by to trošku mohli kazit
tyhle ty boční sloupky, které jsou dost silný, ale ty přední ty nejsou jako tak tlustý, takže teoreticky tady prostě se vám nestane asi, že byste na křižovatce přehlídli nějaký auto. Navíc oni jsou docela dost kolmí, což vlastně napomáhá tomu výhledu, pokud ty sloupky jsou hodně jako sklopený a ještě tlustý, tak se vám může snadno stát, že tam nějaký auto přehlídnete, ale tady asi ta možnost není. A ještě jedna věc, co to kazí, tak je vzadu to kolo. Takže teoreticky jako někde na parkovišti byste tam mohli přehlídnout třeba nějaký děcko. Jinak ty boční okna, ty jsou takhle jako hodně dlouhý, takže to se mi taky líbí. Ten výhled je tady jako dost dobrý. Ještě jako poslední věc, tady máme teda klíček, takže já ho ještě jednou vytáhnu. A ten klíček, ten je takovej opět asi jako od skřínky. Pasuje tam obouma teda směrama, takhle i takhle. Ale jako jinak je takový obyčejný, nemá žádný světýlko, nic. Většinou prostě ty klíčky u těch aut, co hodnotím, tak jsou takový obyčejný. Tak tohle to je třeba jeden z těch případů. Jako tohle to, kdyby vám někdo ukázal, tak byste skoro ani neřekli, že to bude od auta, spíš byste řekli, že to bude třeba od, nevím, zámku na kolo. Ale tenhle ten klíč už je asi jako kopie, nemá na tom nikde logo Nissanu nic, takže asi je to teda kopie. Ukážeme si kapotu, ta se otevírá tady touhle páčkou, zatáhneme a něco se tam vepředu pohlo, tak se tam na to půjdeme podívat. Koukám, že ta odolnost toho interiéru není asi úplně na nejvyšší úrovni, to má tendenci upadnout, to je takový všechno vojenský jako. Mám z ní takový pocit, že ji ani obouma rukama neodevřu. Jo, ona se neodevírá s tím háčkem. Tak, dobrý. Kapota je teda úplně enormně jako těžká, jo. To jako, to teda je jako opravdu na tom cítit ten kus toho železa. Tady není žádná výplně, nevím, jestli tady dřív něco bylo, ale jako občas tam bývá nějaký koberce nebo něco, to tady teda nic takového nenajdem. Tak, nachází se tady teda mocný silník. O kurva! Neboli motor po objemu 2,8 litru. Je tady všechno celkem pěkně přístupný. Líbí se mně, že je tady jako taková předpříprava na ty větší motory. Oni jako ty benzináky, teda nevím, to asi, to taky nebyly asi osmiválce, asi to byly všechno řadový šestiválce. Tak ty motory nebyly nějak extra větší, ty byly prostě, ten blok byl de facto stejný, akorát byl spíš širší a možná o kousíček delší, ale nic extra. Takže ty motory byly asi všechny snad šestiválce, pokud vím. A jinak místa tady je docela dost, když se kouknete, prostě tady je místo, tamhle je místo, tady je kupa místa, takže tak. Teďka třeba nevidím tady vůbec turbo, tady jsou někde výfukové svody, takže by mělo být tady. Jo, tamhle ho vidím, tam má nějaký asi naklápění lopatek možná, ale jako nepřipadá mně moc velký, je takový menší spíš. Možná kdyby tam bylo větší, nevím, jestli se tam dávalo, ale kdyby tam bylo větší, tak by to asi mělo vodost větší krouťák, akorát teda větší turbo efekt. No ale ono stejně, když chcete, tak tomu prej musíte docela dost nakládat, takže asi by tomu možná prospělo větší turbo, akorát nevím, jestli by to auto vydrželo. Tyhle motory byly celkem dost náchylný na praskání hlav, ale co jsem se dočet jakoby v recenzích a tak bylo to jenom, když prostě se k tomu auto někdo chová jako prase, takže když ho nastartuje a hnedka tomu nakládá, anebo teda to honí někde po dálnici, tak potom se projevuje ten, nebo potom se děje ten problém, že praskají ty hlavy, jinak je ten motor jakoby celkem odolný. Ale prostě ze všech těch motorů, který jakoby se do tohohle auta dávali, tak tenhle ten je jakoby nejméně odolný. Jinak rozvody by to mělo mít řemenem, pak byly jiný motory, které to měly prej řetězem a některý dokonce i ozubenýma kolama, což je asi úplně nejspolehlivější věc. Chladič je tady docela dost široký, ale zase je docela jako nízký. On už tady končí vlastně, takže je takový široký, ale úplně jakoby moc velký není, je spíš prostě široký. Baterku vidíme tady hnedka nahoře, je teda řádně připevněná stahovacíma páskama. Já bych možná měl trošku strach, že se ty kontakty budou dotýkat někde baterie. Mně se to u auta jednou stalo, takže už to mám takový trošku respekt, jinak to člověka asi moc nenapadne, ale potom jako když vám to hoří pod kapotou, tak to není úplně super. Tady máme palivový filtr a tady si můžeme i napumpovat naftu, stejně jak u nákladňáku. Vidíme, jak ten motor je trošku jako pod úhlem, že on směřuje takhle dolů prostě. A tam už potom je ta převodovka, kardan a tak dále. Co se týče dolejvání nějakých kapalin, tak tady máme kapalinu pro posilovač volantů, neboli řízení. Tady můžeme dolejvat kapalinu do ostřikovačů. Tady se dolejvá olej, tady se dolejvá brzdovka a
tohle to teda přemýšlím, co je, ale jakoby vede od toho taky nějaká, to bude možná na spojku tohle. Bude možná mít samostatný okruh na spojku, vede od toho taky trubička a vede to někam dolů, takže teoreticky by to asi mohlo být kapalina na spojku. Většina aut to má spojený, tady třeba teda je to asi oddělený. No a tady se leje voda do chladiče, ale tady je teda jedna zátka a tamhle je druhá, takže nevím, asi se to spíš leje tamhle. A tady je to nějaký přepad. No, jinak tady máme sání, tady vidíme, že je to propojený, tady vlastně tady to sálo vzduch původně, takže to auto mohlo být jakoby až sem takhle ve vodě utopený. Každopádně teďka už je to zalepený, je tam nějaký silikon daný asi a tady je teda provrtaný ten blatník a vzduch to saje tamhle. Takže ta cesta jakoby sání toho vzduchu je celkem dost dlouhá, ale zase prostě můžete se tím autem fakt brodit někde v nějakých sračkách. Ale ze straček můžete vytáhnout se. Jinak ta baterka je tady třeba dobře přístupná, u některých aut je celkem problém vytahovat baterku. Tady teda, když jako se v tom motoru budete chtít ruchat, tak asi to bude chtít nějakou stoličku, nebo nevím, jestli se leze jako tady na ten motor nebo někam, protože ten motor je dost vysoko a ještě takhle jako zapadlej tam. Ale jinak mi přijde, že teoreticky z hlediska toho servisu by tady s tím neměly být úplně takový extra problémy. Takže to je asi všechno a my asi přejdeme na tu pro vás asi nejzábavnější část a to bude teda testovací jízda. Takže já se tady s dovolením nějak zavřu kapotu. Tak a teďka nevím, jak hodně se s těma křápnout teda. Dobrý, je to zavřený. Paráda. Paráda. No a já si teda připravím asi kameru a vyrazíme na cestu. Tak, kameru mám nastavenou snad dobře. Takže nastartujeme si náš silník. Tady byl nějaký automatický sytič, ten už je nějak vyrušený, či co. Takže zapneme zapalování, teďka máme zapnutý a tady máme takhle kouzelný tlačítko, tedy zmáčkem, tak nám to tamhle začne takhle žavit. Vidíme pokles napětí, takže to žaví, necháme chvilku žavit, nevím jak dlouho se má nechávat, ale je celkem teplo, tak snad dobrý. Pustím žavení, nastartujem. A teďka by se prvně mělo mačkat žavení, když jako by to mělo tendenci chcípnout, ale běží to docela dobře. Jinak tady si můžete takhle dávat plyn. Jako v traktoru si můžete přidávat, teďka když tím takhle zašroubu, tak ten volnoběh leze nahoru vidíme, což je docela dobrý, asi třeba v zimě si myslím, takový jakože sítič. Můžeme takhle ubrat, dobrý, takhle by to asi šlo. My tady pojedeme teda přes pole, auto necháme nějak ohřát, no, co mám asi tak očekávat, takže jako je to offroad, neočekávám, že po silnici to bude mít nějaký dobrý jízdní vlastnosti. Zavřem si asi okýnka. Už teďka jako máme to tady. Máme normálně zavřený auto, ale ten hluk jako od motoru tady je docela, já nevím, je to jak v AVI třeba by se dalo přirovnat, jo. Co se týče zvuku motoru, tak je to asi první diesel, který mám v testu a o kterém jako řeknu, že má dobrý zvuk. K tomu autu se to úplně hodí, prostě je to taková ta hrubá síla. Takže to se mě docela líbí. Je to teda šestiválec, takže jakoby podle mě diesel, když má mít dobrý zvuk, tak je to spíš tak od šestiválce nahoru. Po té silnici teda očekávám docela velkou vůli v řízení, která mě přijde, že už teďka je taková, jako když takhle točím volantem a nic se neděje, tak asi to tak bude. Týpci psali, že jsou docela slabý brzdy, vzhledem k tomu, jak to auto je těžký a celkem velký nedostatek výkonu, protože to auto má prostě 85 kW, což není málo, ale na 1800 kg je to málo. Co mě tady teda trošku překvapilo, ještě než jsem jako nějak stihnul řadit, tak řadička, která má jako jak nůž v másle, to je takový jako docela hodně francouzský. Ani moc necítíte, jako když zařadíte. Teďka třeba jako něco se tam pohlo, tak to bude asi jednička, taková asi dvojka. Jako asi si zvyknete, ale vzhledem k tomu, že tady sedím poprvé, tak teda nic moc. Rozsvítíme si, zkusíme se nějak pohnout. Hnedka od začátku prostě máte pocit, že řídíte velký auto. Takže tady vidíte krásnou krajinu. Doufám, že tam teda na té kameře je něco vidět. Ty vole. Mám celo takový pocit, jako kdyby nám tady mělo každou chvíli něco upadnout, ale tohle to je asi úplně to nejlehčí, co to auto umí, si myslím, takže to by asi neměl být problém. Jo, tady se nám rýsuje nějaká cesta, takže pojedeme asi po ní. Tady se ten motor teda sbírá jako na to, že to je nafta, tak se sbírá takhle pěkně už já nevím, třeba o tisíce otáček. Hnedka to prostě cítíte, že to tahá. Zatím ten motor na mě působí jako fakt docela dobrým dojmem. Uvidíme potom na té cestě, no je fakt, že teďka jdem nějakých 30, takže jako nic extra. Tady máme nějaký boční náklon, vidíme tady nějaký symboly. Je to docela dobrá věc, akorát teda by to chtělo nějak přilepit údajně. Ale jinak jako do offroadu si myslím, že bych si to asi pořídil do každého, protože
každý auto má nějaký určitý limity na klápění a to jako úplně tak neodhadnete, takže tato věc vám to hezky řekne. Nevím, jak hodně tam bude dobrý zvuk na té kameře, protože docela dost se to tady rozlihá, je to opravdu taková jako krabice. Tohle auto asi žádný ABS-ko mít nebude, pak si ty brzdy vyzkoušíme. Na to řazení jsem si docela teda zvyknul, je tam docela velká vůle teda v tom řazení, ale asi si na to zvyknete normálně, no. Jako i v tom terénu je to auto docela takový dost uskákaný. Čekal bych, že to bude možná komfortnější, uvidíme, jaký to bude na cestě. Ale jako docela dost věcí se tady tak jako klepe a máte z toho fakt takový pocit, jak kdyby to mělo upadnout, nebo jak kdyby se mělo něco rozpadnout. Ale myslím si, že fakt jako tohle je asi ten nejlehčí terén, co to auto umí, takže to je asi úplně v pohodě. Nevím proč, ale furt z toho mám takový pocit, jak kdyby řídil nákladňák, přitom jako ono to auto není zas úplně tak velký, ale prostě sedíte docela dost vysoko a cítíte z toho takovou tu hrubou sílu, takže prostě máte pocit, jak kdybyste fakt řídili nákladňák. A ještě je to teda podobně uskákaný, když jedete v nákladňáku a je třeba prázdnej, tak to taky podobně skáče, takže fakt mě to přijde takový nákladňákoidní. Tak tady cestou dolů z kopečka možná ještě budeme mít možnost zkusit brzdy, protože potom už asi pojedeme nějak rychlejc. Jako teda docela dost rychle to blokuje na to, jak ty kola jsou velký, tak to mě vůbec nepřijde, jak tam týpek psal, že brzdy jsou slabý, tak pojeď, já můžu do trávy, ty nemůžeš, čusík. Takže spíš asi ta brzdná dráha bude delší, protože prostě to auto je hodně těžký, ale jinak jako to kolo blokovalo hodně brzo, takže že by ty brzdy byly slabý, to mě teda nepřijde. Zkusíme si to pak ještě reálně, jakou to bude mít třeba brznou dráhu. Občas tady teda vyskakujou rychlosti z převodovky, hlavně jednička a trojka, ale už má asi prostě dost najeto. To auto má najeto prej 260, no ale když se před nějakýma, nevím, 8 rokama přitáhlo, tak mělo prej najeto 250, no takže asi bych tomu moc nevěřil. Zkusíme si tady trošičku zrychlení do toho kopce. Takhle jako cítíte, že ten motor tahá. Ale jako ta rychlost tak rychle nepřibývá, no. Já mám teda pocit jako v nákladňáku úplně. Jak to táhne a tlačí to turbo, tak... Jinak teda už při 80 točíme přes 2000 otáček, takže to je docela dost. A já nevím, ale mně furt přijde, jak kdybych měl, já nevím, otevřený okna nebo otevřenou kapotu. Ten hluk je tady fakt jako docela dost extrémní. No máme otevřený střešní okno, ale jako... Že by to bylo až tolik. Tak bych mohl ještě zkusit ty brzdy. No na tak velký auto mě to přijde docela dost dobrý, hlavně ty kola teda strašně rychle blokujou, takže brzdy mě nepřijdou slabý, jenom asi teda ta brzdná dráha je delší, no, než u normálního auta, ale tak to vzhledem k té váze s tím se jako musí počítat. Já teda možná bych fakt zkusil ještě zavřít to střešní okno, že bychom se přesvědčili teda, jaký tady bude hluk, ale stejně si myslím, že to prostě jde všechno zepředu, takže... Tak, jak pak se s tím dělá? To je asi všechno. Ten zvuk je furt asi stejný, takže si myslím, že tady na tom moc není co řešit. Docela jako rychle tady sypete ty kvalty. Takže, jak se říká, že u benzináku musíte strašně často řadit, tak to si myslím, že tady teda to platí přesně naopak, že tady řadíte úplně enormně. Nebo spíš ono tam jako rychle nasypete kvalty, máte tam pětku a pak už jedete furt jenom na pětku. No. Do zatáčky, no, tak to se teda naklání jako hafo, no. Ta vůle v tom řízení mě nepřijde tak hrozná. Jel jsem třeba s terňákama, co měli větší vůli. Tady prostě jakoby to nějak reaguje. Sice se to hodně naklání, ale jako reaguje to. No, máme tam skoro 100. Mám z toho pocit, jak kdybychom jeli 130 nebo 140, ale to je asi normální. Je to takový jako, že když už jedete třeba 90, tak už to je takový jako, že to docela dost honíte po cestě. Cestovní rychlost bych to viděl asi kolem 80, no. Teďka tam mám třeba kilo, asi 2800-900 otáček. A jako do zatáčky bych s tím takhle asi jet nechtěl, no. Je to takový jako, že jako udržet to v jednom pruhu, to je fakt docela umění teda. Ale jako na to, že ten motor má teda těch 85 kW, tak mě furt přijde, že táhne docela dost. To je nějakých 115 koní tuším, nebo kolik to mělo mít, takže to mně přijde docela málo, ale jako má to celkem dobrý krouták, bych řekl. Na to, jak to turbo
bylo malý, tak je tady celkem docela dost velká prodleva. Nevím, jestli to je kvůli tomu motoru nebo kvůli turbu. Jak ten motor je velký, tak jestli jakoby při tom přiřazení, než začne něco dělat, tak jestli to jako trvá, ale ta prodleva tady je celkem velká. Ale potom, když už tam máte zařazený kvalt a třeba 2000 otáček a zmáčknete plyn, tak to auto jako začne rychle reagovat, že se jako hezky sbírá docela. Mám z toho docela blbej pocit. Týpka v té obci bychom asi docela vyděsili, kdybychom se na ně takhle lepili. Tak si zkusíme to zrychlení, nic tamhle nejede, takže asi dobrý. Tak jdem na to. Je tam kilo, nech tam je kilo. Možná ten rozjezd by mohl být maličko lepší, ale pak teda tam ty kvalty se sypaly docela dost rychle jako. Nepřipadlo mě to tak hrozný, na to, že by to mělo být nějakých 18 vteřin, tak zase bylo to asi do nějakých třeba 70 se to tam ta rychlost naskakovala docela rychle. Potom už to bylo takový trošku umrtvený, ale jako furt to zrychlovalo, takže asi tak. Měl jsem tam myslím 4 teda, normálně u aut mívám 3. Tady by to možná ještě víc šlo trošku točit do červených, ale už jsem to nechtěl moc pokoušet. Tady teda mám takový trošku rozporuplný pocity z těch zatáček. To jako tam jsem jel nějakých 70 a měl jsem pocit, že to auto se převrátí nebo že půjde bokem, takže si tak. Jako díky tomu řazení mám z toho pocit fakt jako v nákladňáku, sice tady teda nejsou mezi kvalty nebo jakoby půlky, ale prostě přijde mě to fakt jak v nákladňáku. To tak kurva bylo. Jsou retardí, vole. Jedu teda kilo, no je to takový hraniční. Spíš těch 90-80 bych viděl asi jako dobrou volbu, no. Vzadu to má samosvorný diferenciál, takže takhle když jakoby byste chtěli někde zahrábnout a druhý kolo je na asfaltu, tak to nezahrábne, protože prostě je tam samosvor. Kouviť. Ten hluk tady vevnitř je fakt docela teda jako, že byste tady jako za jízdy mohli spát, to se říct nedá. Nevím, kolik to je decibelů, ale ten motor teda, hlavně když teda přidáte, tak je to znát docela hodně. Teďka kolem těch 90 by člověk jako měl tendenci tam řadit 6, no ale už tady jaksi není, takže smůla. Tu vůli v tom řízení jsem teda očekával větší, to mě nepřipadá jako strašný. Tak se píčus, vole. To by asi nechtěl, aby jsme něj nabourali. Vyletěl až sem. Ty kopce to docela zvládá, naklání se to teda úplně jako až dost, no. Teďka tady bude taky takový větší kopeček. No, do kopce to jelo docela suverénně, ale myslím si, že tímhle stylem teda to asi fakt nebude jezdit za 12 ani za 13. Takže jako teoreticky ten výkon na krouták tam je, ale myslím si, že na tu spotřebu to asi moc příznivý vliv mít nebude. Jinak jako kdybyste jeli poklidně, tak jako se to asi taky dá, ale potom to auto je docela dost líný, no, takže asi tak. Teďka tam máme 70, teďka ten hluk není nějak extrémní. Aerodynamický hluk jsem tady ani nějak jako si ho nestih všimnout, ale jako ten hluk od toho motoru, ten je teda docela dost velký, no. To vrzá. Vy nekompromisně můžete jezdit kudy chcete. Dokud vám neupadne kastle z rámu asi. Docela dost to auto teda hází i v terénu. Ale jako ono zase nejede úplně pomalu, takže to se dá tak jako očekávat, no.
Tak, disciplína zvuk motoru. Ten zvuk je to jako nafta, jo, takže benziňák by měl prostě asi jiný zvuk. Každopádně už je to šestiválec, takže prostě dá se tam očekávat, že oproti TDIčku to bude mít fakt jako lepší zvuk. Já se tady zavřu okýnko, aby nás to teda nemátlo. A vyzkoušíme si teda zvuk zevnitř. Tady vidíte, jak ten motor je silný, když přidáte, tak prostě jak to cuká s celým autem. Je tam na tom fakt jako cítíte tu sílu. Tenhle jako zvuk se mě k tomu autu úplně hodí, protože je to prostě taková ta hrubá síla. Takže asi tak. Teďka se koukneme, jak to vypadá zvenku. Tak, deaktivujeme funkci motoru. Povíme si teda nějaký závěr a nějaký celkový hodnocení, výhody, nevýhody a tyhle věci. Co se týče celkovýho dojmu z toho auta, tak na silnici, co jsem tak jako četl ty recenze, tak očekával jsem to horší. Nejhorší, co mě asi připadlo, tak bylo to naklánění v těch zatáčkách, toho jsem měl tak jako furt pocit, že to auto se buď to převrátí, anebo že půjde bokem. Vzhledem k tomu, že má krátký rozvor, tak to bych jako, toho bych se docela bál, že to půjde bokem. No a k tomu krátkému rozvoru asi si myslím na cestě, že by to moc nešlo srovnat ani. Brzdy mě docela překvapily. Ono tam na tom je cítit, jak to auto je strašně těžký, protože ty kola docela rychle blokujou, takže jakoby tam může vidět, že prostě jste úplně na limitu té pneumatiky a to auto furt jako má tendenci prostě jet dopředu, takže brzdy jsou silný, ale prostě to auto strašně moc váží a to je ještě furt ta krátká verze, takže to si myslím jako, že je ještě jako jedna z výhod. No. Byl tam docela při jízdě docela dost velký hluk od toho motoru. Čekal jsem aerodynamický hluk, protože to auto je prostě krabice, ale to mě nepřipadlo tak hrozný, fakt spíš od toho motoru, to bylo docela rozlučný. Dejme tomu třeba do těch 80, že to šlo, ale od těch 90 třeba do kila to už bylo docela dost na hraně. A potom i jako udržet to na cestě bylo takový docela už jako v rámci možností. Vůli v řízení jsem teda čekal větší. To mě celkem překvapilo, protože u těch offroadů tam vždycky to honíte po cestě prostě jak sáníky z kopce. Takže asi tak. No a to je asi tak všechno k té jízdě. Ještě teda to řazení, to mělo celkem dost velkou vůli, ale jako potom, když jste řadili, tak vlastně už jste jakoby cítili, že vám tam ten kvalt zapadnul. Vždycky to udělalo takový malý loop a prostě to vždycky tak jako cvaklo a cítili jste, že tam ten kvalt je. Jednička a trojka teda vypadávaly, takže i při tom zrychlení jsem to tam jako držel ten kvalt. Co se týče toho zrychlení, tam jsem možná mohl jako ten začátek mohl být trošku rychlejší. Já jsem teda zase nechtěl, aby nám převodovka vycestovala někde na silnici vzhledem k tomu, jak ty pneumatiky jsou široký. Jako jestli tohle hrabe jsem teda fakt zkoušet nechtěl. Nerad bych, kdyby se rozlítla třeba spojka nebo něco, takže jsem to přizpůsobil vzhledem k tomu. No a potom tam ty kvalty skákaly docela rychle. Zase asi tak do těch, nevím, 60-70 to auto zrychlovalo celkem dobře. Pak už tam teda byla čtyřka a prostě už to jako lezlo nahoru pomalejc. Ale prostě cítili jste v tom tu hrubou sílu toho motoru. Ty kopečky to taky celkem dávalo. Prej teda na tenhle motor má celkem velký vliv jako počasí a teplota. Že když je jakoby zima, tak ten motor jede o dost líp. A potom, když se jakoby ohřeje, že se jakoby začne přehřívat, tak už prostě mu tak nějak dochází dech. Takže to si myslím, že do kopců asi taky úplně není dobrý, když potom tam držíte prostě tu trojku nebo čtyřku plné a jedete dlouhý kopec, tak si myslím, že to bude mít tendenci se přehřívat. On tady je celkem i relativně prej malý chladič, ty větší motory už měly větší chladiče, takže to si myslím, že by asi taky mohlo pomoct. Nějaký moje hodnocení, no tak vzhledem k tomu, že to auto je spíš do terénu a já ho hodnotím spíš na silnici, tak to hodnocení asi bude nižší, ale jako kdybych ho měl hodnotit skrz ty terénní vlastnosti, tak asi bych mu dal vyšší hodnocení. Každopádně takhle bych mu dal asi 80%. Na té silnici to není úplně nejhorší, ale jako je vidět prostě, že to auto není na cestu, takže je to terénák, takže asi tak bych to měl hodnotit. Každopádně já ty auta hodnotím spíš jakoby na cestě z hlediska jako zrychlení jízdy a takhle, takže tohle auto tím jako úplně těmahle vlastnostma úplně neoplývá. Takže tohle bylo moje hodnocení, no teďka se podíváme na hodnocení, jak to hodnotili lidi třeba v recenzích, takže si povíme výhody a nevýhody. Tohle to není úplně zase opět z mojí hlavy, ale je to takovej
takovej sběr z různých recenzí, hodnocení, článků a tak dále, co jsem přečet. Takže k tomu si něco řekneme. Nejdřív se teda povíme klady a potom zápory. Asi jako první klad nebo první výhodu tady mám robustnost toho auta, že to auto je fakt stavěný do extrémních podmínek a vydrží extrémní zacházení. Takovým dobrým příkladem je třeba, že jedna náprava váží kolem 200 kg, což jako u normálního auta opravdu nemáte takovou obrovskou hmotnost. Výhoda potom třeba je, že na to můžete nazouvat širší kola a pneumatiky větší a to auto s tím nemá nějaký problém, kdežto u menších aut, třeba jako je ta Niva, tak tam třeba se to dost rádo láme, prostě jsou tam potom problémy s diferenciálama a takovýma věcma, což tady u Patrolu jako se vám fakt nestane, protože je to všechno tak strašně robustní, že prostě se na tom jako nemá co pokazit. Další výhoda, kterou určitě bych ocenil i já, je tažný na 3,5 tuny, to znamená, že tam můžete táhat normálně přívěs, jakože podval a na tom nějaký auto, tak dejme tomu, že kdyby ten podval měl 500-600 kg, tak furt máte prostě nějaký 3 tuny na to, abyste prostě táhli prostě něco na tom přívěsu, ať už to může být, já nevím, balíky slámy, nebo prostě to může být fakt nějaký auto, nebo cokoliv. Takže to je určitě velká výhoda. Dál teda, že to auto je postavené na žebřinovém rámu, to je do terénu určitě dobrý, protože se vám nekroutí ta karoserie a ten rám všechno tohleto podrží, což je docela taky výhoda. Další výhoda, to teda souvisí s tím terénem, tak jsou výborné vlastnosti v terénu. Viděli jste na těch videích, že prostě to auto je schopný různých věcí, což jako ty menší offroady nejsou úplně tak schopný, protože prostě ty nápravy a všechny věci k tomu nejsou tak udělaný, takže to je u tohohle auta určitě velká výhoda. Pro někoho by určitě mohla být další výhoda ten vzhled, že prostě se mu líbí ta robustnost a takovej vzhled nějakýho prostě bojovýho, možná teda až bojovýho vozidla. Cokoliv, ať už ten interiér nebo prostě zvenku, tak všude vidíte tu robustnost toho auta. I na těch nápravách prostě všechno je to takový jako poctivý železo. Další výhoda je celkem nízký těžiště, on ten motor není až tak úplně vysoko, takže to si celkem týpci vychvalovali kvůli tomu, že v terénu můžete přejít do celkem velkého náklonu toho auta a to auto furt nemá tendenci se převrátit, protože má právě celkem nízký těžiště, možná to dělají do jistý míry asi i ty nápravy, které jsou dost těžké, takže ty to jakoby celkem podržej. Pak to auto je celkem dost nenáročný na údržbu. Nemusí se tady nějak extra řešit věci, které se řeší u normálních aut a to auto je celkem furt jako takový vděčný, že prostě ať už z hlediska těch náprav nebo motoru, to auto je fakt takový jako nenáročný. S tím teda souvisí, že je tady spolehlivý motor, i když v fulzovkách je to ten nejméně spolehlivý motor, který se do tohohle auta dával, kvůli tomu, že praskaly ty hlavy a ještě vlastně rozvody, že byly tady, by měly být řemenem, což jiný auta to měly třeba řetězem. Ale prostě furt ten motor je spolehlivý a co jsem koukal na recenze, tak prostě všechny ty auta měly najeto, já nevím, třeba 400 tisíc, 700 tisíc a takhle, jo. Takže prostě to auto i ten motor prostě jsou tak robustní, že na to mají. Dál tohle auto je celkem jednoduchý na úpravy do extrémního terénu, třeba ten šnorchl, není to nějak extra složitý to namontovat a třeba nápravy tady do terénu ani řešit nemusíte, ty jsou prostě dobrý už z výroby, jinak jakoby těch úprav na to auto není moc potřeba a to auto je schopný prostě nějaký jízdy v extrémním terénu, ať už jako písek, bahno a tyhle ty věci, takže to je taky výhoda. A asi jako poslední výhoda, jako poslední výhodu tady mám, že to auto má vysokou nosnost a to nejenom na tom tažným, ale i jako samo o sobě. Tady dozadu můžete naložit nějakých 800 kg jako užitečný hmotnosti, takže tam můžete cpát, já nevím, co by mohlo vážit 800 kg, co sem chcete nacpat, takže teoreticky jako to auto není možný přetížit. To je taky celkem dost velká výhoda, si myslím. A ještě furt je to prostě terénní auto, takže na nějaký horský chaty nebo takhle, to si myslím, že to je úplně ideální. Pak tady jsou teda nevýhody, hodně z nich souvisí právě s těma výhodama, protože nějaký výhody sebou nesou i další nevýhody, takže na to se koukneme právě teďka. Asi první, co tady u toho auta jako je velká nevýhoda, tak je koroze. Je to prostě Japonec a je to Nissan a je to starý, takže se dá očekávat, že ty auta budou celkem dost zrezlý. Hodně těch aut, co je na prodej, tak snad asi jsem nenašel žádný. Asi jedno, který byl extrémně předražený. Ale tamhle nějaká srnka nebo co? My si tady přizoomujeme takhle.
No, sice se to klepe, ale je vidět, jak žere, ne? Dobrý, no, vrátíme se zpátky k autu. Takže to ta koroze reznou, ať už ty rámy nebo ta karoserie, takže na to je potřeba dát bacha a určitě, jakmile bych to auto koupil, tak bych udělal nějakou velkou antikorozní úpravu, aby prostě jsem tu korozi aspoň oddálil, když už nezastavil, asi tak, no. Další mínus, relativní teda takovej, by mohly být vysoké ceny vzhledem ke konkurenci, že třeba Jeepy nebo některé auta se dají koupit jako levnějc, ale není to zase o moc, jo. Třeba Mercedesy jsou ještě dražší, takže si myslím, že to není úplně tak tragický. Další mínus by teda mohl být ten relativně slabý motor, že prostě kdybyste tam měli přívěs a chtěli jet do kopce nebo prostě byste chtěli nějak jako rychleji zrychlovat nebo něco takového, tak asi byste ocenili víc ten silnější motor, kdybyste se prostě svezli se silnějším motorem, asi byste řekli, jo, tak tenhle motor bych bral radši než tenhle ten 85 kW, ale zase ten motor bude víc žrát a tak dál, takže to je potom na každém z vás. Každopádně teda nevýhoda by to být mohla, že jako ten motor prostě nemá tu rezervu toho výkonu. Další mínus teda je vysoká hmotnost, to auto prostě váží skoro 2 tuny a ty dlouhé verze vážejí přes 2 tuny, takže to je takový, jakože poznáte to v těch zatáčkách nebo při tom zrychlování, brždění, prostě vždycky. Prostě tu fyziku nějak jako nevočůráte. Váha je váha. Další mínus jsou teda horší jízdní vlastnosti na cestách, ať už jak se to auto naklání. To právě souvisí s tou robustností, protože to auto je robustní, ale zároveň prostě ta váha je enormní. Takže tam se dá očekávat prostě, že to auto do zatáčky pojede tak, jak pojede. A nebo na cestě to nebude mít takový komfort jako u normálního auta, protože ty nápravy, to je všechno neodpružená hmota a to prostě poznáte na tom komfortu. Další mínus by teda mohl být zastaralý design, když si vezmete tak, že tohle auto se dělalo někde do roku 97, tak prostě fakt, co se v roce 97 vyrábělo za auta, to už bylo někde úplně jinde, byly prostě zaoblený a potom přišel facelift, který teda už byl zaoblený, ale podle mě přišel docela pozdě. Dneska se dělá ta generace Y62 a ta se dělá někde od roku, abych nekecal, 2010 třeba, jo, takže prostě ta zaoblená verze se dělala do 2010 a to už taky byly auta, které byly designově někde úplně jinde. Další mínus by teda mohly být jízdní vlastnosti v nějaký krizové situaci, když si vezmete, že budete někde brzdit jakože fakt na fest, tady teda hnedka blokovali zadní kola, to auto ABSko nemá, takže vzhledem k tomu, že to má krátký rozvor, si myslím, že do krizových situací by to asi nebylo úplně dobrý, že by se vám to někde hnedka přetočilo nebo tak. Udělat nějaký losý test nebo nějaký výhybný manévr, to si myslím, že by taky nedopadlo dobře. Takže to je taková nevýhoda. Potom by se teda někomu nemusel líbit ten interiér, který je takový prostě jednoduchý a strohej. Mně třeba to připadne docela dobrý, ale někteří lidi si tam na to stěžovali. Já teda akorát co, tak možná vždycky říkám, že mě nevadí levný plasty, ale jako za 2 miliony to už teda asi by tam mohlo být něco trošku víc na tom, no. Další mínus je určitě spotřeba, pokud prostě chcete, aby to auto jelo, tak mu musíte nakládat. V techničáku je psaných teda nějakých 12 nebo 14, teď nevím přesně, ale jako reálně, co týpci říkali, tak spíš 15 až 17, no. Takže asi tak. No a to je teda všechno, co se týče nevýhod, ať už těch výhod nebo nevýhod mám tady sepsaných docela hodně. Když se vezmete, tak to auto je celkem jako specifický, takže je tady o čem se bavit. Přejdeme teda dál. Typický závady u tohohle auta, takže tam bychom se mohli pobavit dál o té korozi, která teda zasahuje ať už ten rám nebo tu karoserii. To je takový jako prostě charakteristický pro tohle auto, asi nejvíc ta koroze. Dál teda ty praskající hlavy, to je taky takový charakteristický teda pro tenhle motor. Pokud se k tomu někdo chová jako prase v úvozovkách, no tak teoreticky je pravděpodobnost, že ta hlava praskne, nebo hlavy, nevím jestli jsou dělený, ale prostě praskají. Dál, co jsem se dočet, tak zadírání brzdových třmenů při jízdě v terénu. Nevím, jestli tam nejsou nějaký prachovky nebo něco, ale prostě když se tam dostane bordel, prach, kamínky, nevím co všechno, takže se zadírají ty třmeny a potom prostě to brzdí pořád a pořád, tak to je taky takový špatný. A potom teda, že hrozí poškození ložisek v předních nábojích a to teda taky po jízdě v terénu, takže no, když nebudete jezdit v terénu, tak teoreticky se vám tam nemá co vykašit, no ale zase když máte takovýhle auto, tak kdo by s ním nejezdil v terénu, že jo? A to je asi všechno. Jinak tohle auto nemá nějaký extra problémy, já nevím, co se týče elektriky nebo něco. Prej, dokud to nevytopíte, tak ta elektrika je v pohodě, no. Tohle auto prej utopený bylo, ale zatím to nějak dává, no. Tak, dál aktuální ceny těchto aut.
To auto není nějak jako levný vzhledem k tomu, jak je starý, ale prostě vzhledem k tomu, co to auto nabízí, co se týče toho terénu, tak se ty ceny pohybují od nějakých zhruba 90 do nějakých asi 170 tisíc. Najdete tam třeba i kus za 230, který je fakt jakože vyvoněnej. A když chcete sehnat nějaký slušný kus, tak dejme tomu třeba nějakých těch 130-140. Takže vždycky asi nějak v rozmezí ty ceny 90 až 170 někde v půlce byste našli celkem pěkný kus asi, no. Záleží hodně na stavu toho auta, asi jako vždycky. A potom hodně záleží na nějakých úpravách, když tam týpci mají třeba navijáky nebo ten šnorchl nebo takhle, tak za to se pak všechno připlácí, za pneumatiky se připlácí a tak dále. Stejný auto dneska, no tak vzhledem k tomu, že Patrol se pořád vyrábí, tak je to opět asi zase Patrol. Už je to teda tahle zaoblená verze, nebo tahle ta kulatá. Údajně podvozek by měl být pořád stejný, ale už mě prostě nepřijde, že by to auto bylo v terénu tak schopný jako tohle starý. A to asi možná kvůli tomu vzhledu, že i možná kvůli kolům, protože ten novej má takový skoro nízkoprofilový pneumatiky, spíš se tak jako tváří jako terenák, ale teoreticky ty jízdní vlastnosti v tom terénu by mohly být minimálně jako hodně podobný, takže asi tak. Asi jako poslední tady máme konkurenci tohohle auta, takže jelikož je to velký offroad, tak teoreticky někdo by si mohl myslet třeba, že bych tam zařadil Ladu Nivu, ale to je takový hodně umírněný offroad, si myslím, proti tomuhle. Takže se posunem mezi ty full size offroady. Asi jako první bych tam teda zařadil Jeep Cherokee XJ, což je tahle stará hranatá verze. Co mě tam přijde, že tam sedí asi úplně nejvíc, auto, který se vyrábí takhle dlouho, skoro nezměněný, tak je Mercedes-Benz 3D G. Ten se taky vyrábí někde od 70. roku a je takový furt jakoby nepozměněný. Teďka myslím, měl nějaký úpravy na podvozku. Dál bych tam zařadil Toyota 4Runner, což je tohle. Potom určitě nějaký Range Rover z té doby. A dál by se tam dal zařadit třeba Ford Bronco, což je teda Amerika, ale myslím si, že do této kategorie taky spadá. Tak, do komentářů mě můžete napsat, kdybyste si kupovali offroad, jestli byste vsadili na tohle auto, anebo jestli byste teda vybrali nějaký jiný. Případně třeba jaký offroad jste řídili a jaký jste z toho měli pocit třeba oproti tomuhle autu, co jsem tady říkal já. Případně jestli třeba jste řídili přímo tohle auto a shodnete se se mnou v něčem, co jsem tady říkal já. Jestli chcete teda vidět víc záběrů tohohle auta, tak se koukněte na ten kanál Offroad Rebels, který je teda napsaný v popisku. Takže to je asi všechno, my jdeme vyfotit ještě miniaturu a čusec, hnusec, zatím zdarec, můžete lajkovat, sdílet a tak dále. Takže čus. Bendocický Benji Pompa. Pompa. Cicky.